Temný les, mlha, průměrná grafika a jeden jediný úkol. Dovést dřevo ze špatně přístupného terénu plného bahna, močálů a kamení na pilu. To je ve zkratce Mud Runner, respektive Spin Tires, předchůdce dnes recenzovaného Snow Runner. Někdo řekne, že ho takový jednoduchý koncept hry nebude bavit. Najdou se ale tací, kteří se bahnem při plnění jednoho typu úkolu brodili desítky a desítky hodin. My jsme ve Snow Runneru strávili více než 70 hodin a zdaleka nemáme dohráno. SnowRunner staví na osvědčeném konceptu s doručováním nákladů z jednoho bodu do druhého. Na první pohled je zadání jednoduché a mnozí si řeknou, že to nabízí i Euro Truck Simulator 2 a American Truck Simulator od českého studia CSC Software. S tímto názorem mají ale pravdu pouze napůl. Vývojáři zodpovědní za SnowRunner, stejně jako MudRunner, tenhle zdánlivě jednoduchý koncept značně mění a do cesty z bodu A do bodu B vám postaví překážky v podobě bahna, kamení, hluboké vody, rozbouřených peřejích, močálů, sněhu a ledu. Překonávání těchto překážek, přírodních i umělých, je kouzlo SnowRunneru. Byli jsme až překvapeni, jak nás baví se neustále brodit bahnem a desítky minut se snažit doručit jeden jediný náklad s vidinou toho, že pomůžeme místním obyvatelům Michiganu, které postihly záplavy. Bahno, sníh a další těžký terén představuje v této hře prim. Na tom je založena hratelnost a zbytek je spíše třešničkou na už tak chutném dortu. Připravte se tak na propracovanou fyziku, jízdní vlastnosti, na které si budete muset nějaký čas zvykat, na časté využívání navijáku a občas nějaké to poškození vašeho stroje. Hra nabízí celkem tři odlišná prostředí. Startovní lokalitou je americký Michigan rozdělen na čtyři mapy. Stejný počet map nabízí i sněhem pokrytá Aljaška, zatímco ruský poloostrov má zatím mapy pouze tři. Čtvrtá má dorazit brzy a představuje nejtěžší výzvu se svými močály a opravdu hlubokým bahnem. Timer nejvíce připomíná Mud Runner. Michigan je lehčí díky většímu množství asfaltových cest, zatímco Aljaška se sněhem a ledem je neokoukaná a dosti zajímavá. Celkem získáte plátivé hřiště o velikosti 30 km čtverečních, které je vhodné nejprve prozkoumat jeepem a navštívit jednotlivé strážné věže, abyste si odkryli část mapy. Tady se autoři nejspíš inspirovali u Assassin's Creed, ale nemáme jim to za zlé. Alespoň jsme se podívali do méně přístupných míst a zkušenosti s lokalitou bohatě využili při plnění jednotlivých úkolů. Na všech třech místech máte za úkol doručit různé náklady. Hlavní úkoly se ale ve všech třech případech točí kolem ropy. V Michiganu budete stavět ropnou věž, v přírodních krásách Aljašky hledat naleziště ropy pro nenažerané korporace a v Timeru se snažit překonat močály pro stejný cíl. Nejde ale pouze o tyto mise. SnowRunner vám umožní se podílet na vylepšování mapy a pomoci místním podnikům a neviditelným obyvatelům. Vedlejší úkoly spočívají ve vytažení uvízlého vozidla, doručení nákladu, opravy stroje nebo třeba odklidu spadlého elektrického vedení z hlavní cesty. Takto si odemknete dříve nepřístupné silnice, které jsou často lépe sjízdné a do toho rychlejší, ale nemohli jste je využívat z důvodu některé z překážek, včetně rozbouraného mostu. Do toho tu máte nevšední závody, kde jde stranou obezřetnost, abyste náklad doručili ve stanovené době a získali zlatou, stříbrnou či bronzovou medaili. Za většinu aktivit obdržíte peníze a zkušenostní body, někdy také lepší odměnu v podobě samotného vozu. XPčka jsou nutná pro odemčení úrovní, abyste měli přístup k lepším výkonnějším vozidlům a jejich vylepšení. SnowRunner totiž přináší možnost upgradeovat vozidla po výkonnostní i vizuální stránce, například vylepšit motor, převodovku nebo si koupit pneumatiky. Ty si lépe poradí s bahnem, případně dokoupit můžete sněhové řetězy. Bez nich na Aljašce vážně nemáte šanci. Sami vývojáři ze studia Saber Interactive doporučují, abyste prodávali staré stroje, kupovali nové a ty se nebáli vylepšovat a upravovat. My jsme raději těžce vydělané peníze investovali do vylepšení a vizuální úpravy jsme jen lehce vyzkoušeli. Je až neuvěřitelné, jaký pocit zadosti učinění jsme dostali, když jsme dovezli náklad přes těžký terén. O to větší se dostaví zklamání v případě chyby. Převrhnutý náklad, uvízlý stroj v bahně či močálu, zničení vozidla a další problémy mohou znamenat ztrátu i hodiny hraní. Zejména když jde o hlavní úkol, který vás nutí projet více map. Pokud nemáte trpělivost, tak vás čeká velká zkouška touhle náročnou offroad simulací, která je dost hardcore. Její příznivci jsou ale zvyklí na to, že jim hra nic moc neřekne a nechá je ze začátku dostápat. Nováčci se mohou desítky minut snažit dostat k návěsu, aby zjistili, že mají špatný závěs. To je ale zkrátka SnowRunner. Celkový zážitek bohužel nepříjemně ovlivňuje technická stránka. SnowRunner obsahuje spoustu chyb, na které jsme při našem hraní narazili. Největší problém jsme zaznamenali při hlavním úkolu, který nám blokoval další progres Michiganu. Ten byl naštěstí v Day One patchi opraven. Ovšem i dny po oficiálním vydání hry jsme měli problém natankovat. Museli jsme restartovat hru, nebo jsme trpěli, když hra čas od času sama spadla. Dalším negativem je grafické zpracování.
Zdá se, že tvůrci nedokázali dostatečně hru optimalizovat pro konzole. Na nich se SnowRunner přímo neseká, ale je vidět doskakování textur, problém s kamerou, horší grafika, zejména divná světla a nefunkční zpětná zrcátka, nebo až moc komplexní uživatelské rozhrání. To je zbytečně složité a hráč, jenž nemá zkušenosti s MudRunnerem, se v něm nějakou dobu bude ztrácet. Zamrzí rovněž kooperace. Ta sice podporuje celkem 4 hráče, ale progres si z hraní odnese pouze zakládající hráč. Zbývající hráči získají pouze peníze a zkušenostní body do single playeru, v případě do dalšího co-op dobrodružství. Našince potěší přítomnost českých titulků. Lokalizace je ale bohužel nekvalitní, nekonzistentní a plná chyb. Občas jsme si museli domýšlet, co nám autor překladu chtěl vlastně sdělit. I přes všechny tyhle ty své chyby je SnowRunner perfektní offroad simulace. Jde o komplexní hru se spoustou obsahu a velkou výzvou. Můžete u ní strávit desítky a desítky hodin. Oproti MudRunneru učinili vývojáři spoustu vylepšení. Leč technická stránka se spoustou chyb, které nepříjemně ovlivňují hratelnost a horší grafikou, o 2 body strážejí hodnocení. Proto se naše doporučení zastavilo na 7 z 10. Jinak by to klidně byla 9, protože ve svém žánru nemá SnowRunner konkurenci.